Zdravím vás všechny po dlouhé době u delší, už neumím mluvit zase, kurva. Zdravím vás všechny u mého dnešního dalšího videa na tomto YouTube kanále a dneska opět asi po měsíci, možná už dvou měsících opět zpátky. Dneska jsem tady za mojí nejlepší kamarádku Anet. Ahoj. A jelikož je dneska středa 29.9. a jsou tady obrovské aktualizace, když ty aktualizace byly už předtím a samozřejmě Karolínka nic se natáčela, protože byla úplně líná a to je jedno. Tak já mám takový menší problém s loktem, takže to bude trošku jako náročné, ale to nevadí. Takže dneska tady máme aktualizace, kdy přidali zbarvení plemen, které měly přidat už před jakou dobou a se to neudělali a dneškem se stal pro všechny koně osudným a přidali je naraz. Takže si myslím, že máme tady opět další nakupovačku. Opět. Jo. Skvělý. Jelikož jsme obě dvě úplně totálko nadšený z těch zbarvení a já tady už kurník půl roku od té doby, co přidali Freeze, čekám na to jedno zbarvení do háje a oni ho přidali až teď. Tak se nemůžu dočkat, až konečně budu ve stáji. No a tady sousedka samozřejmě uvažuje nad Marvarem, takže tak. Já taková menší vsuvka, ty děláš tady co s tím musíkem. Během hovoru se může přidat Luky, toho si určitě pamatujete, ale jakože nejste rider a nic si kupovat nebude, tak na hře nebude, ale určitě uslyšíte na hovoru, pokud nebude zase mlčet jako vždycky. Takže s tím počítejte. Já už tady budeme dál okecávat a frnkáme za koníkama. Jo a jinak z minulých aktulek jsme si pořídili tam toho Jorvik Feldhorse, ano, tady máte na fotce, jak vypadá ten můj, a jmenuje se Amethyst, tak. No a představte si, že tenhle ten Jorvik Wildhorse je strašně originální, tady ho vůbec ne, jestli vůbec najdete, vůbec, ani na každém rohu, ale tady fakt ten kuň není, jo, má ho jen ojedinělý případ. Jo, přesně tak. No tak kámo, asi připadá jak ve snu hoší, na tohohle koníka jsem čekala sakramentsky dlouho, ty bíračku, pojď sem taky mě, ale vidíte, jaký sexy kámo. Ten kuň prostě, to je úplně dokonalost na divše. Nevím, jak se bude jmenovat, a ten knabs, bleble, prostě taková ta divná kravička, taky není špatný tady ten hněrej. Tak, to slyším u tebe poprvé. Jako všichni jsou ohavný, jenom tady ten je docela pěkný. No, ale já jsem věnovala tady tomu krasavečkovi. Smooth talking, so rocking, he's got everything that a girl's wanting, it's a cutie. Po dlouhé době vybírání jména jsem se rozhodla, že zůstaneme na jménu Onyx, protože myslím, že to k němu sedí. No a já už nebudu dál kecávat, bum, a jako úplně. To bylo rychlý, že? To čumíte, co? Žádný rozhodování. OK, jsme u Marvaryho někde tady. O, je to on? Je to tu ten? Yeah. Tu ten? Marvary? Bílý Marvary? No. Čistě je bílý Marvary. Zajímavé. I'm not a girl, I'm a coconut. I am the coconut, and I'm a coconut. Bude to Sienna, protože jsem to teďkon viděla u nějaký velký dveř. Sienna. A líbilo se mi to, takže to bude Sienna. To je to Sienna. Nice. A je to tam. A teď jsem já na mizině. Ne ty. Jsme na mizině v obě, tak to slavíme. Já si myslím, že jsme obě dvě spokojený. Já mám po půl roce svého vysněného Freeze, že jo? Po půl roce, jo. Prosím, po půl roce. A tady jsem čekala, bude taky nádherný Onyx. Ok, jsem přemýšlela, že jestli si... Vážně. jestli si ještě... Ano, já jsem si skoupila to sedlo za 110 Starcoinů. Nekoupila. Ne. Dobře. No, každopádně, já se tady sama pro dnešek už rozloučím, že tady budete mít záběrek, možná se podívám na hřívy, jestli se nějak nezměním nebo tak, ale předpokládám, že asi ne. No a my děkujeme za sledování tohoto videa, já se omlouvám za neaktivitu, asi ta neaktivita bude velká, ale nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu a na mém TikToku, kde většina z vás asi už u mě ví, co jsem tak pochopila, takže tak. Tady se mějte fanfárově, skládejte básničky, užívejte školu, určitě ji strašně moc užíváte v první měsíc. Mějte se krásně a čau. You got mud on your face, you big piece.
nice.